Dobré ráno, Glorinko, jak se vám líbí masáž? My vás zdravíme u dalšího vlogmasu. Glorinka právě má svoji masáž ranní. A dostihla nás viróza, no. Zuzanka kašel rýma, já kašel rýma. Takže Zuzanka došla do školy. Tak se musíme uzdravit, no, protože my máme pro vás totiž překvapení. My něco chystáme. Tak vám to ještě neprozradíme. A zatím si vychutnejte, jak Zuzanka dává Glorince masáž. Podívejte se. Takže paralén, no, pelíšek tady. Tablet, psí masáž, zapálený krb, aby nám tady bylo teplo. Jako ty virózy jsou všude okolo, takže se nemůžeme divit. My jsme chtěli jít bruslit, tak to budeme muset odložit. A zatím teda musíme tu virózu vyležet, no. Dostala Zuzanka úkoly domů od paní učitelky, takže... Ale to nevadí, my tady máme ještě dost věcí. Máme tady z Pepis shopu, si budeme vyrábět takovej legrační puding, my vám to ještě ukážeme. A budeme pít cukroví, no. Takže máme co dělat, no. Není to nějak hrozný, Zuzi, viď, že by se mě... Já jsem si tě přišla dovolit a nedala ti masáž. No, ale jí se to líbí, Zuzi. My nemáme horečku, nebo tak jsem chtěla říct, není to nějaký dramatický, ale prostě kašel velký, kort večer před spaním, Zuzanka, a smrkáme, no. Tak buďte zdraví a užívejte si líp ten předvánoční čas, než my teďka právě, jo? Užívejte si to asi tak jako Glorinka dneska. Glory! Glory! No ty máš masáž. Protože máme obě se Zuzankou nějakou virózu. Zuzanka si tam telefonuje přes videohovor s Maruškou, která je taky nastydlá. No, prostě to teďka řádí všude. Tak ale my se jako nudit nebudeme, protože my tady máme i takové věci, které chceme vyzkoušet. Jako máme kašel a rýmu, ale nemáme nějaký teploty. No, slyšíte, jestli slyšíte, jak Zuzanka kašle jako hodně. Tak ale nemáme teplotu, tak si myslím, že občas něco takhle jako můžeme dělat, že to není úplně na celý den ležení v posteli. Tak jsem vám tady chtěla ukázat. Docela se Zuzankou těšíme na tady to z Pepis shopu. Měl by to být nějaký puding, ale je to takhle legrační ve tvaru zadku, jo, takže my jsme na to docela zvědaví a chtěli bychom si to dneska vyrobit. A zároveň jsem taky udělala další těsto na vánoční cukroví, a to na crinkles, já nevím, jestli to znáte, ale je to takový praskaný prostě perníčkový cukroví, tak to bychom dneska se Zuzankou chtěli upít. Takže já doufám, že na to budeme mít energii a jdeme na to, no. Tak my tady máme moučkový cukr, máme tady to těsto. Nejdřív jsem myslela, že Zuzanka s tím kašlem se mnou to nezvládne, ale říká, že to zvládne, viď, Zuzí. Máme tady dva plechy a Zuzanko, my budeme dělat malý kuličky. Zuzanka ochutnala. Budeme je obalovat v moučkovém cukru jako ty rohlíčky, ale Zuzi, teď je změna. Nebudeme to oklepávat. To se neoklepává ten cukr, rovnou se to dá na ten plech. No. Jo, protože ten cukr dělá to, že nám to právě v té troubě potom popraská. Jak se to peče. Ty kuličky malý musíme dávat od sebe, Zuzi, dál trošičku, protože aby se nám nespojily v té troubě. Tak si vem zástěrku a jdeme pést crinkles, i když máme obě nudly a kašel, viď? Ale není to tak zlý. Jo, Zuzi, přesně tak. A nevoklepávat. Hned to dej tady na plech, jo? A to je jo? Mouka? To je cukr. No, mouškový cukr. To je ono, Zuzi. Já ti pomůžu, jo? A kousek, Zuzi, to je moc asi blízko, aspoň takhle, se nám nespoje, jo? Dívejte se, jak nám to praská, to je super, Zuzi, máme to dobře, paráda, šikulka moje, košličko. Máme se Zuzankou druhý plech připravený a budeme mít ještě trošičku těsta na třetí, Zuzi. Ale jenom malý. No, nevadí. Zuzi, takhle to má přesně vypadat, my jsme šikulky. Jaká si myslíš, že je nejhezčí? Parádní, krásně nám to popraskalo, jaká si myslím, že je nejlepší, nejhezčí, jako no. Vzhledově? Já si myslím, že tahle. Mně se líbí docela tahle, hezky praskla. A mně se líbí. Tady to hezky prasklo. Opravdu to dávejte dál od sebe, protože jak vidíte, tak jinak by se nám to fakt spojilo, jo?
A Zuzanka chce zapálit Františka. My je tady, prosím vás, pálíme furt ty Františky, my je milujeme. Chudák Franta. No ale víte, kdo je chudák? Glorinka, protože ta vždycky kejchá hrozně tu. Oni jak mají ty pejsci, ten čich takovej vyvinutější. Ale je zajímavý, že Míčkovi to nevadí. Borovice, ta nevadí. Ale Glorča to vždycky začne hned kejchat. Mami ho takhle, tak budu tak připlatat. No a musíme udělat ještě jeden plech, no potom. Tak Zuzi zapal Frantíka. Tak. Jenom tu špičku Zuzi zapal. A musí hořet ten Frantík. Nehoří, musí hořet. No já vím, aby čmoudil, víš? Aby mě to nespálilo, víš? Jasný, hele, ale on asi čmoudí. On hoří, Zuzi. Hele, čmoudí krásně. Tak se ti to povedlo. Super. A víš, jaká to je vůně? Borovice. Tady to je. Borovice, no. A já mám Zuzi, já mám hrozně ráda to opium, to strašně hezky voní. A ten sandal, tady sandalový dřevo. Ale tady ten taky krásně voní, ale uvidíš za chvilku, Glorčák začne kejchat. Tý to hrozně vadí. Ale tak my si vždycky zapalujeme občas, viď, a pak vyvětram. Tak, já jsem venku s Glorinkou, pěkně teda mrzne. A Jimmyček takhle nechce už ven, protože on úplně nesnáší tu zimu, já to chápu. No, on i když má ten obleček, tak pak třeba začne kašlat, tak my už ho pouštíme jenom na zahradu, když jsou takovýhle mrazy. A ještě jsem chtěla říct, že jenom doufám, že se Zuzanka brzo uzdraví, protože Nelinka ze školy, spolužačka, jí pozvala na narozeninovou party, tak to by jí určitě bylo líto, kdyby to nestihla. No, tak já doufám, no. Já taky jako, já mám taky rýmu, funím, tak doufám, že to dopadne dobře. Takhle vám ukážu. My tady teda sníh nemáme, všude píšou, jak všude sněží, jak jsou závěje. Tady nic teda u nás, v Ústeckém kraji. Tady vám ukážu Glorču. Glorča naopak, ta tu zimu úplně miluje a když napadne sníh, tak jako si hraje jak štěňátko. Taky jak štěňátko, když napadne sníh. Veď Glorinko, tamhle koukám nahoře, na horách je sníh. My se strašně těšíme na lyžování už. Tak o tom, až budou nějaký hezký slunečný dny, tak vyjedeme, my tady máme hory kousek. Brrr, Glory, pojď, půjdem domů. Tak, táta teďka přijel už zpátky, přivez nám teď dneska trošku nezdravě mekáče, ale prostě tak někdy jako to může bejt. A my jsme si s tátou udělali předčasného Ježíška, jsem vám ještě chtěla říct. A koupili jsme si vlastně to jakoby k Vánocům, protože nevíme, jestli jsme byli hodní, jestli nám Ježíšek něco přinese. Tak jsme si koupili tady tu kamerku, která se jmenuje Insta360 One RS Twin Edition. A my už jsme na ní koukali dlouho na tu kamerku a my sice máme ty iPhony a natáčíme iPhonama, což jako docela jsou kvalitní, si myslím, ty videa i fotky, ale přece jenom ta kamerka má prostě mnohem širší využití. My vám na ní uděláme zvlášť testing video a ukážeme vám, co ta kamerka všechno umí, jo. Táta říkal, že je dobrý na ní koupit ještě zvlášť baterku a teď nevím táto proč. No, protože ta baterka, když se natáčí, tak prostě vydrží jenom hodinu. Otáčet, aha, takže když takhle někam třeba takhle jedeme, ono se to nezdá, ale vy třeba vidíte ty záběry sestříhaný, ale my než to všechno natočíme, tak to trvá chvilku. Jasně, takže lepší mít ty dvě baterky, no. Tak já se na to těším, fakt se na to těším, já jsem si jako tu kamerku přála, protože jsem už koukala, recenze má výborný a my vám ji teda ukážeme zvlášť ve videu, jo? Jimmyček nám tady kašle, no, já ho prostě nemůžu brát ani ven, protože on i v tom oblečku, on se hnedka rozkašle, když jsou ty mrazy, no. Chudák. Vás zdravím a Zuzanka už nám udělala sobíka, nebo dělá sobíka na 15. Tak, Zuzanko, kolik dní do Vánoc? 9. A my jdeme na Essence. A já už vím, co bude v 15. No, protože to víš. No, že jsem to dělala tak toku, ale nebudu vám to říkat. I don't you see bomb. Have a cherry glossy day, darling. Crazy cherry, jenom to je vánoční. Takže to je třešňová. Jo, to už mám, ale je to jenom vánoční. Jasně, vánoční edice. Cherry. Tak jo, tak jdeme na Harryho Pottera, prosím vás, děkujeme, vy jste nám psali, že ty zrzounci, že to nejsou dva roni, ale že to jsou ty bráchové, Zuzi, jak se jmenujou? Fred a George. Fred a George. A Zuzanka říká, no jo, to je pravda, ještě, že vás máme na tom Instagramu. A dneska 15. Takže děkujeme, že nám takhle radíte. Takže my vlastně Rona ještě nemáme, Zuzi. To je ten z Gringotovy banky. To je ten, co psal ten kámen mudrců, ne? Tomu Hagridovi. No, je to nějaký ten střed, ne? No právě, to je ten, co psal. No. Ne, ten, co dostal dopis od Brumbála. To prostě je nějaký střed.
No, z Gringotovy banky. Dobře. Chupa Chups z Pepis Shopu. Už 15. Další lízátko, prosím vás, my budeme mít lízátek, že to bude na celý rok. A to je Zuzi zase teda ten růžový, jo? Jo, mini. Profi Reese's, hop. Tak, taky z Pepis Shopu. A my jdeme na králíčky a na pejsky. Glorinka nás dneska zbudila, protože nám tam frkala. Já nevím, jestli jsou taky s Jimíkem nějaký nastydlí, nebo já nevím. Takže nás dneska zbudila, víš? Tady to je asi s červenou řepou. Asi s tou červenou řepou. Ano, to bude ono. Tak jo, králíčci. Tak, a pejsci jsou tady, Zuzi? Jo. Tak, 4 kousky máme zase, Jimíček. No pejskové, už budete mít jenom 9 okýnek. Dej si to, Glory. Hotovo? Tak, jo. Hotovo. Jimmyček zase kouká, jestli není. Ještě není, Jimmy. Tak jo. Takže 15. okýnko otevřený a my se těšíme zítra na 16. Ahoj!